Krásný den, já vás vítám u dnešního videa. Doufám, že se máte skvěle a těšíte se na Vánoce. Já vám dneska ukážu naprosto skvělé vánoční líčení s veganskou kosmetikou Berry M. No a ještě jsem vás rovnou chtěla pozvat na můj e-shop, který je www.malishow.cz, kde můžete najít třeba tady tyhle krásné šatičky. A jsou ideální k vánočnímu stromečku, ještě bych vám je stihla poslat do Vánoc, tak můžete kouknout, jestli se vám třeba něco bude líbit a odkaz dostanete v popisku videa. No a pokud se vám tohle video bude líbit, nezapomeňte mi dát nějaký like nebo komentář, protože mě to neskutečně moc potěší a jdeme na video. Ano, do toho ještě Sofinka. Ideální. Ano, no my víme, že tady jsi. Všichni to vědí. Tak, aspoň takhle. A začala mi tady růst afinka, takže naprosto to. A protože je teďka zima a já mám brutálně vysušené rty, tak používám tady tenhle ten balzám veganský, který krásně vyživuje a hydratuje rty. Má nádhernou barvu a kokosovou vůni, takže a dodá těm rtům takový zdravý efekt. No, hned je to lepší. Já nevím, jestli to vidíte takhle zblízka, ale má stimulovat prokrvení tu. A ty rty jsou fakt hezky růžové a krásně se vyply, takže ten je hodně, hodně příjemný. Jinak jsem teďka sundala řasy, tak je to strašný nezvyk si dávat řasenku a vidět se vlastně takhle úplně nenaličenou. Takže snad to přežijete. No a jinak dala jsem si teda vánoční make-up, to bude dneska, takže mám už i takové nechtíčky vánoční a mám tady tenhle ten lak na nechty, který je úplně skvělý. Jsou to krásné dvě vrstvy, krásně kryje a mám tady ty laky strašně ráda, protože jsou vlastně takové krycí, ale jakoby tekuté, takže se nevytváří taková ta nepříjemná vrstva, která třeba nezaschne a strašně rychle schnou. Tak a na konturování obličeje mám na vyzkoušení tady tuhle paletku. Má takhle v sobě tři barvičky a přesný postup toho, kde se jaká barva používá. A to my teďka taky vyzkoušíme. Takže jsem na to hodně zvědavá, jak se s tím bude pracovat, jak se to bude roztírat. No a tady je teda krok číslo jedna. A je to takhle. Potom tady pod oči a na bradu. Takže jsem zvědavá, vzala jsem si na to tady tenhle ten trošku tenčí štěteček. A uvidíme, jestli tam něco bude vidět, nebo to bude spíš působit jako pudr, ale nevadí. I tak to vyzkoušíme celé. Jo, pod tím okem to jde vidět pěkně, nebo já to tam aspoň vidím. Tak a já jdu pokračovat. Tak, povedla se mi to trošku rozmazat. Udělám to teda spíš, jak si to dělám já, takže spíš jakoby takhle kolem toho obličeje. Když to vidíte taky na té kameře. Ale ten poslední odstín se mi asi líbí úplně nejvíc. Ale tak je to takové do červena, trošku jako tvářenka by se to asi dalo. No, vezmu si hrubší štětec a zkusím teda nabrat klasický bronzer. A ten je teda mega pigmentovaný a to jsem do toho jenom čupla. Ale přijde... Přijde na té kameře, že je flek, ale on tam vrlo jako není. Ale vypadá to taky, vidíte to, tak je to mega a to jsem do toho jenom čupla. Takže já to jdu dál v kontur. Tak, obličej mám teda vykonturovaný.
Ale nevím proč, přijde mi, že to je reálně mnohem výraznější než v reálu. Takže nevím, jestli teďka, jestli jsem se jenom blbě jako nasvítila a vidím to tak blbě jenom já. A v reálu to bude v pohodě, jakože ono to v reálu je v pohodě, to vidím po zrcátku, ale ty kameře mi přijde, že to je nějak moc. No, každopádně teda musím říct, že je to naprosto mega pigmentované a nemusela jsem toho použít moc, takže mi to přijde super a dobře se s tím pracuje, takže kdo chce takovou konturovací paletku, tak si myslím, že tahle je hodně fajn. No a teď použiju tvářenku, to mám tady tuhle nádhernou růžovou. Je to teda tvářenka, která je taková třpitivoučka, takže i s highlighterem v jednom. A vezmu si na to tady tenhle ten zkušený. Ty bogo, já mám dneska slovní zásobu, to je něco. Ano, to ještě teďka je to hodně takové jemné. Takže se to dá použít i jako takový růžovoučký highlight. A myslím, že to vypadá opravdu moc pěkně. Tady to jde vidět z téhle strany hezky. Jinak teda píšou, že tvářenka se přizpůsobí tónu pleti, což je super. A jako všechno od Berry M je veganská a úplně v nádherném obalu, takže si myslím, že... A já si tady udělám trošku přípravu na oční stíny. Použiju tady tenhle ten korektor od Berry M, který je takový hodně tekutý a hydratační, moc dobře se s ním pracuje. A uděláme si s ním vlastně podklad pod ty stíny. A oni budou takové mnohem výraznější a pigmentované, takže to víčko se na to hezký připraví. Jinak dejte mi vědět do komentářů, jak se těšíte na Vánoce, jestli už pečete cukroví, zdobíte stromeček, nebo jestli ještě vůbec nemáte vánoční náladu, na to jsem hodně, hodně zvědavá. A budu se těšit, co mi tam hezkého napíšete. Na vánoční líčení dneska použiju tady k tuhle tu krásnou paletku, která má v sobě 40 nádherných odstínů. A vzhledem k tomu, že už jsem minule dělala tady tu studenou modrou, takže to byla taky perfektní. A nechtěla jsem jít znovu do modré, tak dneska půjdeme do zelenkavu červené, když jsou ty Vánoce. A tohle bude takové. Vidíme, co z toho bude. Dělám si takhle ještě bílého podkladu. Použiju jako první ten stín 82. No a teďka si dám na víčko tady k tuhle stu tmavě zelenou. Tak z toho jsem teda zvědavá. Myslím, že jsem nikdy takovou barvu na očích neměla. No a jelikož chci, aby ty stíny byly fakt krásné a ohraničené, tak použiju tady tyhle ty pásky a tím mi vznikne i krásná linka. Tak, tady ty papírky jsou naprosto skvělý pomocník. Takže teďka použiju tady tuhle tu červenou, která se jmenuje Paint. Jo, použiju. A budeme pokračovat. Ježíš, ta je brutálně pigmentovaná. No. Takže tu dáme takhle do ohybu. A začíná to vypadat. Tak, to je zajímavé. Tak zkusím do toho zakomponovat ještě tady tuhle tu světlejší červenou, kterou bych chtěla dát jakoby trošičku ještě na to, aby vznikl takový pěkný přechod. Aby to nebylo tolik useknuté. No, dodat tu zelenou, protože to jsem vlastně na to víčko zatím dala jenom
opravdu maličko, jenom takový náznak. Takže přidáme ten odstín. A pak tam dáme nějaké třpitečky zajímavé. Ještě přemýšlím, že bych si vzala nějakou trošku tmavší, ale smíchala to s tou červenou. A aby ta linka v tom oblouku byla ještě tmavší. Takže si s tím teďka tady chvilku budu hrát. No, tak já myslím, že ten základ máme. A už to půjdeme jenom upravovat a ta čárka nebo ta linka, myslím, že vznikla úplně perfektně, takže teď už si budeme jenom s tím hrát a jdeme upravovat ty barvičky. No, hlavně teda ještě doděláme zelenou třpitivou pěkně na to očku a to použijeme tady k tenhle ten stín Emma. To je nejlepší nanést prstem. Takže a ještě by to chtělo něco citrusového, jakože ta zelená chytá dobře na ten podklad, ale představovala jsem si to ještě více cítivější, zatím je to na mě takové moc matné. Já se teďka snažím na prstě míchat tady k tuhle zelenou, tady k, s touhle béžovou. Abych tam dodala více toho třpitu. Tak jsem zvědavá, jak mi to půjde. Aby to nechytlo do béžové, ale myslím si, že se to už zvýraznilo více. Tyjo, už jsem měla na to spuštěné koledy. To nebylo špatné, že? Korektor mám tady, tam mám ten tenký štěteček. A doděláme si teda linku kolem obočí a i vlastně tady kolem toho stínu. Naším to vždycky jenom takhle trošičku. A vlastně tady tím se ještě zvýrazní ta linka a vlastně udělá takové hezké zakončení toho. Takže to mi přijde fajn, ty stíny potom takhle zakončit pěkně. A nanesu i teda trošku tady pod obočí a tím se mi i udělá vlastně pěkný přechod a zahladí se i to obočí, nejenom vlastně ty stíny. Takže dále tady mám na vyzkoušení tady tuhle tu linku na oči a vlastně vypadá takhle. A já bych ještě teda použila takhle pod obočí a tím ještě rozjasnila ty stíny. Myslím, že to vypadá moc pěkně. Takže lehoulince úplně poměrně dost pigmentovaná. A myslím, že to dělá moc pěkné. No, já vám takhle ukážu na ruce. Vidíte ty odlesky, dělá opravdu moc pěkná. Tak, líčení máme teďka v takové fázi, myslím, že to vypadá moc pěkně, teda mně se to aspoň líbí. Je to takové vánoční. No a jdeme si vyzkoušet tady tuhle tu krásnou fialovou řasenku, má úplně nádherný obal. Koukneme se na kartáček a kartáček vypadá taky moc podařeně, takže jsem zvědavá, co to bude dělat na očích a doufám, že se tady nezničím to líčení. Je to teda řasenka pro objem a natočení řas.
Takže mi teďka držte palce. A minuto, asi tady dám časový, protože to bude na dlouho. Jako já vám řeknu teda wow! Já nevím, jestli to vidíte, ale mám úplně brutálně dlouhé řasy a nejsou vůbec slepené. A musím říct, že mi teda přišlo úplně super, to jestli vidíte, tak ona má tady takové tenké štětinky a tady hrubší, takže v první vrstvě té řasenky ty vlastně krátké štětinky brali všechny ty malé řasy a dali tomu tvar a pak už jsem jenom teda narášela tu řasenku a rozčesávala a myslím, že to vypadá úplně uchvatně. No a jako poslední produkt, který tady mám, je tahle rtěnka. Je to matná rtěnka v odstínu 230 Angel Kiss a vypadá takhle. Jestli ji dám jenom takhle honce. A myslím, že to je krásná rtěnka. Taková jemňoučka. No a já vám jdu to líčení ukázat ještě zblízka. Tak já vám ještě ukážu teda líčení takhle zblízka. A koukejte na ty řasy. Oni jsou úplně nádherné, takže přijde mi to úplně super a jsem z toho naprosto nadšená. Tak jak se vám to líbí? No, a je to tvá řenka, krásně se to všechno třpití a vypadá to úplně pěkně. No tak jo, já doufám, že se vám tady k tohle z toho vánoční video líbilo, že jste si třeba uvařili čajček a nasali jste takovou vánoční atmosféru. Hlavně si užívejte tady tenhle ten předvánoční čas a brzo se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!